Ahoj, rozhodla jsem se, že rok 25 bude mým investičním rokem. Každý měsíc budu investovat 10 až 15 tisíc korun, ukazovat, co a proč kupuju a sdílet svůj pokrok. Na konci roku se podíváme na výsledek, jestli skončím v zisku nebo ve ztrátě. Nejsem finanční poradce, tohle není investiční doporučení, je to můj investiční deník, kde budu upřímně sdílet svou cestu, jak úspěchy, tak chyby. Do čeho budu investovat tento měsíc? První investici je Vanguard FTSE All World, investuje 6 000 korun. Tento ETF pokrývá téměř celý svět, což znamená obrovskou diversifikaci, obsahuje tak jak americké firmy, tak evropské, asijské i rozvíjející se trhy. Díky tomu není závislý jen na jednom regionu. Další na řadě je iShares Core MSCI World, do toho ETF investuje 3 000 korun. Na rozdíl od předchozího fondu se tento zaměřuje pouze na vyspělé trhy, tedy hlavně na USA, Evropu a Japonsko. Je to sázka na stabilní růst a velké světové firmy. Pak tady mám iShares Core S&P 500, do kterého vložím 2 000 korun. Americký trh je kolébkou technologických gigantů a právě S&P 500 je jejich domovem. 500 největších amerických firm znamená silný růstový potenciál, ale i vysokou konkurenci. A teď přejdeme k jednotlivým firmám. Meta Platforms investují 1000 korun, Meta vlastní Facebook, Instagram, WhatsApp a masivně investuje do umělé inteligence a Metaverse. Je to sázka na budoucnost sociálních sítí a reklamy. Apple 800 korun. Apple je ikonická značka, která udává trendy v technologiích, iPhony, MacBooky, ekosystém služeb, jejich inovace, lojalita zákazníků. A další akcie je Nvidia, 400 korun. Nvidia je lídr grafických čipech a hlavní hráč v oblasti umělé inteligence. Každý den rostou nároky na výpočetní výkon a Nvidia je jedna z těch firm, která na tom budou vydělávat. Tesla 800 korun. Elektromobilita, solární energie, umělá inteligence v autech. Tesla není jen elektromobilka, ale technologická firma budoucnosti. Přestože je akcie volatilní, věřím její dlouhodobý potenciál. A nakonec Amazon. Investují 1000 korun. Amazon není jen největší e-shop na světě, ale i lídrem v cloudových službách, umělé inteligenci a logistice. Je to firma, která neustále inovuje a expanduje do nových odvětví.